Slavia má v posledních 4 letech už 3. titul. Dá se teda mluvit o tom, že už to je nadvláda nad českým fotbalem? To ne, to bych neřekl, že nadvláda. Bude hrát nahoře, jakoby, má tu kvalitu, má zatím i dostatek financí k tomu, aby mohli přivést dobrýho hráče, ale nemyslím si, že nadvláda je silný slovo. Martine, je to nadvláda? I ostatní nespí, jo. Sparta nespí, ta už taky je hladová po něčem. A samozřejmě máme Plzeň, jo, takže... Tak za mě je to nadvláda. Ty vole. A je to tady, to dneska nebude. Vyhrát ve 4 letech 3x ligu, to už jako něco znamená. Musím ocenit hlavně ten herní způsob teďko pod trenérem Trpišovským, který Slávě předvádí. A není to jenom v těch ligových zápasech u nás doma, ale potvrdili to i v Evropě, ať už v minulém roce, že jo, čtvrtfinále Evropské ligy. Na podzim skvělá jízda Ligou mistrů, kde prakticky hráli vyrovnaný zápasy s těma nejlepšíma týmama v Evropě. A musím říct, že tak, jak se prezentuje Slávě tím herním způsobem, tak je hodně vepředu oproti těm ostatním českým týmům. Ondřej Pavelka, je to nadvláda? Je, mě se tak strašně hezky poslouchá. Já jsem přešťastný. Já jsem tady měl být už před rokem, neměl jsem nikdy čas. Jsem přišel dneska a já se dneska budu jenom užívat. Podívejte se na mě, takhle vypadá šťastný člověk. To jsem dneska já. A já bych k tomu chtěl říct jednu věc. Tam byla možná, ne že dohoda, ale takové přání, že Slávie vyhraje svůj 20. titul v olympijském roce a v roce, kdy bude mistrovství Evropy ve fotbale. Aby se to lépe pamatovalo, jo? Že to je 20. titul v olympijském roce, což se trošku povedlo, ale malinko se to nepovedlo, protože nám ten olympijský rok i to mistrovství Evropy ve fotbale zrušili, čili z toho je logicky z toho vyplývá, že to bude muset být v tom olympijském roce a v roce mistrovství Evropy ve fotbale, čili... Jako znova. 21. titul a já bych řekl, že oko bere. Aha, aha. No, co Marek na to řekl? No já myslím, že Slavia to bude mít příští rok dost těžký, protože Teplice začaly dávat v každém zápase 4 góly. Ano. A vypadá to, že příští rok přijede na Slavii i Brno. No hlavně doma s tama to budete mít těžký, jako doma, jako v Brně. No. A počkej, jako, že Teplice budou hrát třeba o titul? Minimálně ve skupině o titul. Ve skupině o titul. Hezky, hezky. Tak na to si vzpomenu příští rok. Petře, co je, nebo Johne, to je lepší, ne? Asi. Johne, co je to, čím Slávia vlastně převyšuje všechny ostatní? Tak především, protože jsem bývalý kouč a mám rád velice toho Jindru Trpišovského. Vždycky říkám, že to je krásný člověk, tak já jsem mu napsal i SMS-ku a hezky mě odepsal, takže byl potěšený. A já jsem dokonce mu tam kdysi předával cenu nejlepšího trenéra, přeju mu, aby s tím mužstvem udělal velikou kvalitu. Mužstvo je dobrý, technicky, má vynikajícího trenéra, ale musím ještě říct, že, jak říkal tady Peťa nebo kolegové, ta Plzeň teďka pod tím novým trenérem taky šla hodně nahoru a Sparta pod borcem, který má už skoro moje roky, a vždycky říkám, že to už jsme staří na to, tak Venca Kotel tam udělal taky dobrou práci. Takže příští rok to nebudeme Slavě už tak jednoduchý, už se na ní každý připraví. No a protože jsem člen představenstva Sigmy Olomouc, tak jak říkal tady Marek, tak já zase fandím, aby Sigma příští rok hrála zase o evropský poháry. I s Romanem Hubníkem, že jo, se vrací. I s Romanem Hubníkem, zajímavý. Petře, ty jsi už včera ve studiu mi říkal, že máš pocit, že slávisti to jako nepřeháněli s těmi oslavami, protože ta současná generace si myslíš, že už neumí tak slavit jako třeba ta tvoje generace. Já bych neřekl neumí, myslím si, že se tolik prostě nechodí. My jsme po zápase chodili. A proč si to myslíš? Třeba když jsme s Martinem byli ve Slávii, tak já to teď tak můžu říct, to už je promlčený. Můžeš. Už jo. No, tak já neřeknu. Martin všechno. Se úplně netváří, ale řekni to. Ne, po zápase jsme si prostě šli sednout, byl Honza Suchopárek, že jo, ten měl na starosti kasu tenkrát. Jenom škoda, že jsme byli teda dvakrát druzí, a to je jedno. A možná jsem měl víc hrát. Takže chodili jsme, šli jsme si sednout a jako a jakože teď si pařilo nešli, se, pařilo si nešli jako sednout, myslíš, nebo? Nešli si sednout, ale nemyslím si, že by to táhli třeba 2-3 dny. Já jsem přesvědčený o tom, že to, my... A jako to vy jste táhli, jo? Tehdy. No by, my, kdyby jsme vyhráli titul a skončili jsme tenkrát druzí, tak jsme to táhli třeba 2-3 dny, když jsme tenkrát skončili druzí, protože to zajišťoval vlastně předkolo Ligy mistrů. A šli jsme to jako 2-3 dny jsme... Já si myslím, že to oslavili určitě, jo, a že to ještě oslaví. Přece jenom ta liga neskončila. Je to hodně náročný teďko dohrávání té nadstavby, vlastně celý ten rytmus po tom koronaviru.
takže ty kluci vědí, jakoby, co můžou, co nemůžou. A myslím si, že včera v tom zápase s Jabloncem to bylo jasně vidět, že si to oslaví prostě až ta liga skončí a budou na to mít dostatek času. A tomu já nevěřím právě, jo, že to oslaví. Jo. Já nevím. Jako... Podle mě chce, aby ho pozvali na oslavu. Asi jo, asi jo. Jednoznačný. Jakože to oslaví jenom jeden den a pak už zase budou muset natrénovat. Myslíš? Tak.